Nedělejme další chyby. Nedělejme další kroky, pro které si z nás dělají venku legraci. Koncept městečka řešení funguje dál a to znamená, že všichni zde již představení, včetně pana Mirka Topolánka, vám jsou teď k dispozici letní řešení. Pokud máte zájem o jakékoliv dotazy, všichni představovaní kandidáti jsou vám, dámy a pánové, k dispozici. A já si dovolím ještě jednu poznámku. I pokud jste dnes šli jenom okolo, nebyli jste zacíleni na meeting strany ODS, i pokud jste již předem rozhodnutí, že nebudete volit ODS, já vás ještě jednou si dovolím vyzvat jako Daniela Šinkurová, abyste si aspoň vzali volební brožury, abyste si aspoň zkusili porovnat programy, abyste byli informováni, abyste skutečně věděli, co chcete volit, abyste znali ten volební program ODSky a abyste později, pokud ho prostudujete a třeba i prodiskutujete se zdejšími poslanci, abyste sami uvážili, že je to jediné kompetentní řešení. Mě nechtějí prostě vklapit mezi sebe ani do zaměstnaneckého poměru, takže jako vy moc s čím bojujete, jo. Jsme obě zhruba stejně mladé, ale... Ale to všechno až za chvíli, také vám zaspíval písničky z muzikálu a z filmu a také samozřejmě opět nastoupí.